Takový nepříjemný dotaz, ale narážím zase na nějaký ty věci, co proběhly předtím. Lidi říkají, že je strašně těžký z tebe dostat nějaký názor, který si ty doopravdy myslíš. Tak myslíš si, že někteří lidi, nemusí samozřejmě jmenovat jako kdo, jsou fakt odpad, kteří tam jsou jako obsazení? Odpad jako mravně a charakterově? Tak no. Jo, myslím si, že jo. Myslím si, že jo. Řeknu ti na rovinu, Tadáš Veselý je pro mě odpad, jakože to, jak se chová, a to, jak vidím, jak jedná i třeba se svou přítelkyní mimo clash prostě v osobním životě, tak to jsou šílené situace, prostě kam on se v životě dostal, protože on si mohl budovat tu roli nějakého bad boye, nějakého gangsta prostě, mohl klidně se spokojit s tím, že bude nenáviděný, ale kdyby to měl v hlavě v pořádku, tak si nějak pracuje a trénuje hlavně, odvede dobrý zápas, vyhraje, prohraje, pak si podají ruce, lidi mu zatleskají a potom zase může tlačit na pilu a zase může být za toho zmrda, tak to dělá třeba Covington, že, v UFC. Dá se to, ale musí mít prostě 5 a 5 v hlavě pohromadě a to on nemá, takže proto skončil, jak skončil, a kdo ví, jestli teď není někde v Bohnicích nebo